Pokud máte volno a nevíte, co se u nás děje, nabízím několik tipů. Kopřivnické koupaliště zahájilo 1. června letošní koupací sezónu. Festival science fiction, fantasy a příbuzných žánrů Coppercon se koná od 10. do 12. června v Kopřivnici. Ředitelství silnic a dálnic České republiky zve širokou veřejnost na den otevřených dveří obchvatu Frýdku Místku, a to 11. června od 10 do 17 hodin. Čeká vás zábava, informace i dobré jídlo. Po vstupu z Frýdlanské ulice můžete mít volně k dispozici 3-kilometrový úsek nové dálnice D48, který si můžete projít pěšky, projet na kole, na bruslích či na koloběžce. Nedělní pohádku pro děti přiveze Divadlo v batohu. Africká pohádka začne v kině 12. června v 10 hodin. Víkend otevřených zahrad se chystá v Příboře v neděli 12. června. Je připraven odpolední program, včetně módních přehlídek a vystoupení folkové skupiny Ruky na dudy. Komorní koncert v rámci Mezinárodního hudebního festivalu Leoše Janáčka Pocta krásám přírody si můžete užít na Hukvaldech neděli 12. června. Přijďte oslavit celoevropský svátek hudby 17. června v pátek od 9 do 23 hodin v sadu Edvarda Beneše. Dopoledne vystoupí školní kapely, odpoledne uslyšíte Eva More, Jaromír 99 a letní kapelu Ptakustik a zahrádkáře. Dětské oddělení knihovny v kulturním domě Kopřivnice chystá zábavné odpoledne pro děti a doprovod ke dni otců. Akce Super táta se koná v pátek 17. června od 13 do 18 hodin. Štramberk bude slavit 100 let Národního sadu. Výstava přibližuje události vedoucí ke vzniku této jedinečné lokality a ukazuje proměny Národního sadu od jeho založení 6. srpna 1922 až do současnosti. Vernisáž proběhne 17. června v 15 hodin v muzeu Zdeňka Buriana. Výstavu najdete na dvou místech. Kamenné tváře českých osobností je v muzeu Zdeňka Buriana a Kotouč hora ztracená v minulosti v muzeu Šipka. Tipem na výlet je příborský Klokošlap v sobotu 18. června. Start je na hřišti v Klokočově u Příbora od 8.30 do 11 hodin. K dispozici je 7 tras nejen pro cyklisty, ale i pro rodiče z kočárky. Jarmark v parku aneb šikovné štramberské pazury. To je moto přátelského setkání v Národním sadu ve Štramberku v sobotu 18. června od 13 hodin. Koncert Beata Hlavenková a Oskar Terek bude festivalovým crossoverem v rámci Mezinárodního hudebního festivalu Leoše Janáčka na hradě Hukvaldy v sobotu 18. června od 17 hodin. Muzeum nákladních automobilů Tatra Kopřivnice zve na akci Fajné léto, hrátky s tátou a Tatrou. Jde o zábavné odpoledne u příležitosti Dne otců. Tatínci, máte doma Tatrovku, tak s ní i s dětmi přijďte soutěžit k muzeu. Kdy? V neděli 19. června od 14 do 18 hodin. A můžete si zacvičit jogu při příležitosti 8. ročníku Mezinárodního dne jógy. Ten nabízí setkání s jogou pro všechny věkové kategorie od pondělí 20. června do pátku 24. června v centru Yoga pro všechny na ulici Sokolovské. Dopoledne plné zábavy, knih a motýlů pro nejmenší děti na pobočce knihovny Sever v komunitním centru Pětka. To bude Bookstart s motýly v úterý 21. června od 9 do 12 hodin.